Jedno z nejdůležitějších utkání na závěr základní části Litvínov nakonec zvládl gólovou přestřelku. V Českých Budějovicích vyhrál za 3 body. Ondro, jak bláznivé to bylo utkání? Tak bláznivé jsme se to trošku udělali sami. Tam za stavu 6-0 jsme šli do šatny ještě s 2 góly, co nám dali. Pak se jim podařilo ještě dát 2 góly během 10 minut, takže to bylo trošičku nervy, ale strašně důležitý 3 body pro nás. Neříkali jste si, nebo měnili jste něco při tom vysokém vedení 6-0, že třeba změníme nějak hru, nebo naopak jste chtěli dál do nich bušit a ještě navýšit třeba ten náskok? Ne, určitě se nic neměnilo, tak jako vede se 6-0, takže pak v těch hlavách to trošičku je, ale tady to si musíme víc pohlídat. No, myslím si, že kdyby zápas skončil 6-1, tak by to pro nás bylo lepší. Teď se o tu korunu střelců v našem týmu přetahujete s Petrem Koblasou. Namotivoval tě svou branku, že si pak ty přidal 2, aby si ho dotáhnul? Popravdě vůbec ne, já tady na to vůbec nekoukám, jako kdo dává nebo nedává goly, tam je důležitý prostě, aby jsme vyhrávali jako tým. Musím se zeptat na efekt Matuše Sukela zpátky v kabině, zpátky na ledě, zpátky v zápasu, jak velkým činitelem dnešní výhry byl on. Tak hlavně jsme chtěli vyhrát pro něj, že jo, je to první zápas po dlouhém zranění, nikdy to není lehký se vrátit a když se vrátí vítězně, tak i pro něj to bude prostě velký a je to super, no. Vidím, že ty pocity se v tobě hodně mísí. Je to výhra za 3 body, ale zbytečná komplikace. Co teď prožíváš? Jo, tak já jsem rád, já jsem spíš unavený, takže se úplně tak neto, ale jsem rád, tady důležitý 3 body, na to se zítra už nikdo nebude ptát, jestli to bylo 1-0 nebo 7-4. Díky, Ondro, a gratulace ke 3 bodům. Já děkuji.